My, účastníci Occupy v Praze na Klárově, sdělujeme veřejnosti a všem občanům České republiky naše následující postoje, na kterých jsme se během veřejných sněmů a vzájemných debat postupně zhodli. Podporujeme trestní oznámení na prezidenta republiky Václava Klause a všechny členy vlád od roku 1990 do současnosti za vlastizradu a rozkradení státního majetku. Tyto zločiny je potřeba okamžitě vyšetřit a spravedlivě soudit dle současných platných zákonů. Na tyto zločiny se nesmí vztahovat promlčitelnost. Za druhé, požadujeme za nutné směřovat vývoj České republiky směrem k přímé demokracii. Politici a úředníci musí být plně odvolatelní za předem daných podmínek a trestně a hmotně odpovědní za svá rozhodnutí. Imunita poslanců a senátorů musí být zrušena, a to i během výkonu jejich funkce. Navrhujeme zahájit diskuzi o změnách v ústavě ve smyslu posílení principu přímé demokracie. Dále požadujeme posílení role obcí a krajů při rozhodování a správě státního majetku a financí. Chceme zavedení participativních rozpočtů, transparentních účtů státní správy a dalších státních institucí. Zveřejňování veřejných smluv a dodatků u státních zakázek, včetně jejich transparentních výběrových řízení formou veřejné internetové soutěže. Za třetí, současný bankovně ekonomicko-finanční systém považujeme za zastaralý, postupně dožívající a tudíž pro 21. století nadále nevhodný. Dluhy, které způsobili svým špatným rozhodováním banky, politici a lobbysté, odmítáme jako občané tohoto státu platit. Hledáme jiné funkční modely pro udržení a další rozvoj České republiky. Odmítáme zavedení eura a nesmyslná nařízení Evropské unie. Požadujeme zrušení DPH u základních potravin. Za čtvrté, nesouhlasíme, aby se ČR nadále účastnila ilegálních ekonomických válek v Afghánistánu, Iráku či kdekoliv jinde po světě. Naše armáda musí sloužit pouze k obraně území našeho státu. Nechceme být součástí dohody NATO, která se dlouhá léta nechová jako obranný pakt, ale naopak svými neodůvodnitelnými zásahy do suverenity jiných států si v ničem nezadá s teroristickými útoky, které tak často sama odsuzuje. Proto chceme z dohody NATO co nejdříve vystoupit. Nehodláme nadále přispívat ani jakkoliv jinak podporovat války či okupaci cizích zemí, které jsou pod falešnými proklamacemi o ochraně lidských práv vedeny ve skutečnosti pouze z ekonomických či strategických důvodů. Násilí striktně odmítáme. Za páté, chceme svobodný internet, ve kterém uživatelé nebudou sledováni, monitorováni ani odpojováni bez jejich vědomí. Odmítáme všechny pokusy o zavedení cenzury a smlouvy typu ACTA, SOPA, PIPA, CISPA a další. Odmítáme současné nastavení autorských zákonů a zákonů týkajících se patentů. Za šesté, je třeba navrátit České republice finanční, potravinovou a energetickou soběstačnost. Národní zájmy musí nutně ustoupit potřebám lokálním, regionálním či celorepublikovým. Požadujeme občanskou kontrolu strategických surovin a zdrojů, jako jsou voda, půda, elektřina, nerostné suroviny či dřevo. Odmítáme soustavné ničení české krajiny za účelem rychlého zisku. Půda České republiky by měla být kdy k dispozici všem jejím obyvatelům. Méně řepky, více zeleniny, ovoce a technického konopí. Ne geneticky upraveným druhům. Za sedmé, je třeba uvolnit patenty na alternativní energetické zdroje a technologie, a to s okamžitou platností. Je nutné se dohodnout na nižší spotřebě energii, přestaňme jimi plýtvat na výrobu zbytečných či karcinogenních výrobků. Je třeba decentralizovat energetiku za výrobu a šíření generik. Musíme zpomalit, pak budeme mít čas i energii na vše, co skutečně ke svému plnohodnotnému životu potřebujeme. Za osmé, zdravotnictví, školství či sociální záležitosti nelze řídit tržním způsobem. Odmítáme jejich plíživou privatizaci. Za deváté, požadujeme důslednou a účinnou ochranu životního prostředí a kulturního dědictví. Za desáté, zasazujeme se o praktické naplnění Všeobecné deklarace lidských práv přijaté OSN roku 1948 a Listiny základních práv a svobod České republiky. Rovněž akademické svobody, svobodu bádání a umělecké tvorby je nutno zachovat bez omezujících zásahů. Jsme pro
komercionalizaci a masifikaci kultury. Jsme pro život. Je nás 99%. Všechna témata jsou otevřená k další diskuzi na veřejných sněmech. V Praze na Klárově dne 12. května 2012. Toto byl výsledek veřejných sněmů v Praze. Nyní nám tady začíná náš veřejný sněm v Brně a proto vás prosím, abyste se k nám přidali a diskutovali s námi důležité věci, které se týkají nás všech. Děkuji.